Počkej, já teď nasvítíme. Navázal kontakt, vole, asi měl provázek v kapse. Ale bacha, ale bacha, prostě já. Teď počkej, 73. Můžu si sáhnout na své prsa, on bude... To je ale za 500 euro. Máš. No, bude. Ty mlouti stáhnou za prsa, máš to Kamera už jede. Ono samozřejmě má kameru. Tady je kamera. Ona po druhé. Dobře, Odo, já to kvůli tobě vytáhnu. Co? Já taky. Odo, vyndej ho, koupíme ti ho. Odo, jedem. Máme 3 Já, kamery. vole, vidíš, spadla ťako. Ty si dej práska, vole. Hele. A vedle, vole. Zabraně, Odo, ukaž jazyk. No to je masek. Ty švarán, ty. To je masek. nebude to porno. Ne, No teď to točím, jakou předehru musíš. Máš jedýle. Nemáš. Záleží na tom, jestli se upaluje nebo ne. No, ale mě se nepřijde do Ještě to má No, ještě nebereš káko. Dejně si ho. Odo, dám ti cíko, ale natočíš to Já porno. nemám oheň. Ty seš toto. Nemám oheň. Toto. Ty stoj. Je oheň. Chytne. Ono, musíš si strčit do nosu a... Tak. Učili bez nás oheň. Ale hlavně. Chytáš. Na bázi. Tam se hrabe Čechmánek, vole. Ty jo, tak... To byl nejstarší golman, který je Ale drž. Jo. Jo, Olda by chytal líp, že jo? Jo. Ty? Ty vole, zkazím ti Mik, Olda, po třetí. ještě zákem. Máme zlavo, začít. Přijď do vod. Zranění, Šmík, Olda, pozornění. Zranění, nebo vás nechám to roky. Vrať mu to. Jak je tam Mě to, Olo. Dej mi to. Zapálí. Spousty by si mu zapálil. Mám cigára. Kámo. Tady máš, kámo. To byl pán větrů, větrný. Co to bylo za gákuti? Ne, vybytal. Ale ještě můžu tak. Zárazy, Bůh. Odo, tak co to porno? Blázní, teďka zápasí se cirkou. Už jsme dotočili, si dává cigára. Hele, co to porno? Kam jdete? Hele, už jdou? Hele, už do holky. Můžem tam pak. No, já mu to dám. Podívej. My vám to pošlem Oldu. Štětky už utekl. Ne, my jsme domluvé. Že to pak uděláme. Skrytou kameru. Jo, skrytou kameru, jo. Ale Oldo, všechno to je nahraný, takže my ti pak připravíme lože, skrytou kameru, jo? Já co to říká, pane? Zání. Caní, pis. Kurve, sexy. Noha. Takže, jako do držky se ti vystříkám. Olda, po třetí. To už je po čtvrtý. Po pátý. Tím on nebojí. Tak to musíš honit dlouhou rukou. Co jim tady co to říká? Masturbace, Oldo. Ona nie. Co je? Pondělí. Neměl jsi do práce dneska? Jde s náma. Na kalbu. Olda, netahá! Oldo! Oldo, zmrzlo ti to. Oldo, netahá! Oldo, ty vole. Ale tam je těm vajky na to. Zaschodí cigáro. A jsem si ho nezapal. Nebo to je mrkev, jo. Mrkev, zimě, sánti v létě. Mrkev zimě santí v létě, vole.
Ale to je boxer, vole, to je boxer, vole. Čelo ty vole, vytáhni. Bývalý boxer, jsi bývalý boxer, ne? Jeden nebo jeden, jo? Nevlápil do... Vytáhni se kalhoty. Já jsem se... Hoď. Já ti nemohu. Já jsem se v životě neprál. Jo. Tak si zapomněl.